zatočit do Bystřa. No. Že zapomněl zatočit do Bystřa, říkal. No, no. To vím, to Peťo. Říkal, že potřebuje, teda, že potřebuje, že za... Říkal, že zapomněl zatočit do Bystřa. Peťo, zamávej. Zamávej. A udej tím jadykem. A dej to na internet. A půjdeš na YouTube. Bude na YouTube. No, dej to na YouTube.